byl žákem a v jednu dobu i blízkým spolupracovníkem českého režiséra Karla Lamače. Režíroval celou řadu legendárních a dodnes velmi oblíbených českých filmů. Jednalo se o velmi komplexní filmovou osobnost, jež prakticky ovládala mnoho filmových profesí. Od filmového výtvarníka, tvůrce titulků k němým filmům, filmového laboranta, herce, kameramana, autora námětů, scénáristy až po filmového režiséra a pedagoga, je pokládán za jednu ze zakladatelských osobností moderního českého filmu. Martin Frič byl laureátem státní ceny 1951, nositelem řádu republiky 1955. V roce 1962 se stal zasloužilým umělcem a v roce 1965 byl jmenován národním umělcem. Jeho manželkou byla herečka Susan Marvil. Jeho nevlastními dcerami pak herečka Marta Fričová a Eva Fričová. Obě dcery Susan Marvil z předchozího manželství. Po sňatku se Susan Marvil nechal postavit v Praze Hodkovičkách. Ulice na Lysinách 9/430. Funkcionalistickou vilu, navrženou architektem Ladislavem Žákem a vybavenou nábytkem bytového architekta Josefa Hesouna. Vila byla po roce 2000 rekonstruována a je dnes chráněnou kulturní památkou. Pod dojmem sovětské okupace Československa 21. srpna 1968 dobrovolně ukončil svůj život. Dle jiných údajů však sebevraždu nespáchal. Jeho nevlastní dcera Marta Fričová uvedla, že 21. srpna byl již v nemocnici a zemřel tam na rakovinu. Je pohřben na hřbitově u kostela sv. Máří Magdalény v Přední Kopanině. Byl vnukem Vojtěcha Friče, jehož bratr Václav Frič se zajímal o světlotisk. A synovcem Alberto Vojtěcha Friče, fotograf.